dnešním světě se ještě mnoho vesnic podobá lidicím, které byly před 28 lety srovnány se zemí. Proto si je stále připomínáme. Chlapci a děvčata z Leninského svazu mladých se vydali z Prahy na 17-kilometrový pochod do Lidic. Demonstrovali tak proti lidskému utrpení a válce. Dnes má pro ně válka podobu Vietnamu a Kambodže. V Lidickém sadě přátelství spolu s předsedkyní místního národního výboru v Lidicích Marií Jarošovou vyjádřili svou touhu po míru, přání, aby se tragédie Lidic neopakovala nikde na světě. V Kambodži pokračují represálie proti tisícům vietnamských usedlíků. Lon Nolovi vojáci násilně vysidlují celé vesnice ze strachu, aby obyvatelé nepomáhali tvořící se národně osvobozenecké armádě. Zapalují domy, ničí majetek rolníků, ženy a děti nemilosrdně vyhánějí z domovů. Všechny čeká deportace do jižního Vietnamu. Po rozhodnutí prezidenta Nixona rozšířit válku v Indočíně demonstrovali studenti desítek univerzit ve Spojených státech proti jeho politice, kterou nazývají zločinem. Pobouřilo je i to, že prezident vysvětlil svůj záměr rozšířit válku a tím přece i znásobené vraždění, starostí o životy amerických vojáků ve Vietnamu. Tak to vypadalo v bezprostřední blízkosti univerzity v Kentu. Proti studentům zasáhla policie a národní garda s ostře nabitými zbraněmi. Okolí univerzity se změnilo v bojiště. Padaly výstřely, byli ranění a tady v Kentu i mrtví. Dva chlapci a dvě dívky. Válka proti lidu Indočíny ohrožuje životy samotných Američanů i doma, na ulicích vlastních měst. Pracující sovětských závodů rozhodně odsuzují americký a jihovietnamský vpád do Kambodže. Prohlašují, že jediná cesta, jak ochránit životy amerických vojáků ve Vietnamu, je úplné stažení amerických vojsk z celé Indočíny. Po setkání s předsedou federální vlády přijala ministryně zahraničních věcí prozatímní revoluční vlády Jihovietnamské republiky Nguyen Thi Binh také předsedkyně sněmovny lidu doktorka Sonja Penigerová. Ministryně zahraničních věcí poděkovala za podporu, kterou Jihovietnamské republice poskytuje Československo. Boj jihovietnamských vlastenců je obranou proti agresi a má zajistit mír její zemi. Naše republika patřila k prvním zemím, které uznali prozatímní revoluční vládu, a první zastupitelský úřad, který její vláda zřídila, je v Praze. Ve výstavních prostorách bruselského pavilonu v Praze byla uspořádána mezinárodní výstava potravinářských strojů a zařízení Alima 70. Zúčastnilo se jí 88 vystavovatelů ze 14 zemí, mezi nimi i naši výrobci. Do rekonstrukce, modernizace a výstavby potravinářského průmyslu má být vloženo podle dosavadních úvah v letech 1971 až 1975 18 miliard korun. Modernizaci a racionalizaci musí být použito nejnovější techniky.
Také dělba práce mezi socialistickými státy se má v rozvoji potravinářské techniky zvýšit víc než dvojnásobně. Výstava byla velmi úspěšná. Československo nakoupilo stroje v hodnotě $1 milionu. V sovchozu nedaleko Leningradu mají 7 skleníků o celkové ploše 6 hektarů. To je už opravdová továrna na zeleninu. Zalévání a vyživování rostlin, řízení teploty a vlhkosti je tu plně automatizováno. Všechny tyto úkony jsou uloženy v elektronickém mozku umístěnému v řídící ústředně. To umožňuje zelinářům zdvojnásobit produktivitu práce. V tomto roce dostanou obyvatelé Leningradu 14 000 metrických centů zeleniny. Nastává doba dovolených a zvláštní oddíl francouzské policie se cvičí v rychlé záchraně těch, kteří na Azorovém pobřeží přecení své plavecké nebo i navigační schopnosti. V neposlední řadě může být tohle cvičení užitečné i pro posádku člunu podlodníků, kteří zase nedocení schopnosti policie. Jednomu z těchto namočených prý bylo z toho tak horko, že ho už vytáhli docela suchého. Policejní žaví muži jsou při akcích často ohrožováni žraloky. Cvičení sebeobrany se pořádá na zvláštní podmořské střelnici. Krása paličkované krajky našeho školského ústavu umělecké výroby učarovala i světově proslulému městu krajek, Bruselu. Paličkované a šité krajky, výšivky, vázané koberce a gobleny jsme si prohlédli na pražské výstavě. Byla dokladem výchovy mladých talentovaných pracovníků, kteří mají schopnosti dál rozvíjet lidové umělecké tradice na základě současného estetického názoru. V době trvání výstavy Československo 70 v Moskvě se pořádaly dny československé kultury v mnoha sovětských městech. V Moskvě se jich zúčastnil ministr kultury České socialistické republiky Miroslav Brůžek a Jekaterina Alexejevna Furcevová, ministryně kultury Sovětského svazu. Na výstavě Československo 70 je velký zájem také o naše módní přehlídky. Mimořádným úspěchem vystoupili před moskevským obecenstvem i naši známí zpěváci populární hudby. A teď už se modlím jen k Lady Karneval. Až mi vchází do měří, nepoznám. Tančí bílý kamaší, je můj pán. A život já bych za něj dal, o má Lady Karneval, mám tě rád. Zastál. Když ti bídně je, usměj se bídně jen a možná spát.